Takovouhle myšičku já jsem tady chytil teď v zahradě u nás za ocásek a má holka štěstí, protože když se podíváte tady, tak ty světýlka vzadu, tady to je kočička naše, a ta by se na ní asi ráda pochutnala, ale já dám asi myšičce šanci, takže ji pustím na procházku. Doufám, že nám nesežere nějaký velký zásoby. A to vypadá, kdyby se modlila skoro. Tak. Takže myšičko, máš šanci. Kočku máš v zádech, tak ti přeju šťastný život. Doufám, že to využiješ.